Zlato, zlatíčko, je čas vstávat. Zlatíčko, ranní ptáče, dál doskáče. Zlaťák chybí. Zdá se vám? Samozřejmě. No to je věc. Koukni pod postel. Počkej. Tamhle. Podívej. No, ty jsi větší, já jsem můj sluha, asi větší. No tak, dělej, no tak, ne, tak, já to musím rozumět. A takhle se to vyrovná, tak. Podej mi vajíčko. Pán ráčí být dnes v dobré náladě. Náladě? Ne, nejsem v dobré náladě. Ty můžeš tě víc, proč? A proč? Protože ty v noci...